Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Není moc víc devadesátkových věcí, než bylo Bravíčko, časopis pro teenagery. Pro vás mladší generaci, který absolutně nevíte, o co jde, tak to byl takový speciální časák pro mladiství, kde byla taková jedna speciální rubrika. Tahleta rubrika se jmenovala Láska, sex a něžnosti a lidi tam posílali dotazy, kde jim pak odborníci odpovídali. Většina těch dotazů se týkala milostného života a nezapomeňte, že to byly devadesátky, to znamená internet tady ještě vůbec nebyl rozšířený. Takže jediná věc, jak jste se o něčem takovým něco mohli dozvědět, bylo buď to od rodičů, od kamarádů, těm se to ale říkat nechtěli, takže zbývalo napsat do Bravíčka. No a já jsem si řekl, že nikdo z nás o tohle to prostě nemůže přijít a na ty nejlepší a nejšílenější dotazy z Bravíčka se právě teďka podíváme. Jdeme na to. Já sám nevím, jaký tam budou, jo. Našel jsem si na netu spoustu různých odkazů, tak jsem na to fakt zvědavý. To je strašný. Milé Bravo, včera jsem si tam strkala mrkev bez kondomu a zlomila se mi tam. A od včerejška mě bolí podbříšek, co když mi tam klíčí záhon. Jana 12! Chudák Janička, ty vole. Na co ta mysl nepřijde, co když mi tam klíčí záhon? To je strašný. Vypadá to, že v devadesátkách to bylo úplně stejný jako teďka. Milé Bravo, moja kamarádka má Motorola, já Alcatel. Má naše přátelství ještě smysl? Petra 14! Je to přece hrozně divný, protože my třeba ve třídě jsme se nikdy nekamarádili podle toho, kdo měl nebo neměl značkový oblečení, případně jaký měl druh telefonu. Kámo, ale Motorola nebo Alcatel? To jsou pravý devadesátky. Ježíš, to je roztomilý úplně. Milé Bravo, dnes jsem byla na plavečáku a celý den na mě koukal jeden chlapec. Jsem ještě pana Giselka 12. Ta naivní dětská mysl. Já bych tady možná Giselce poradil, že pokud chlapec byl v jejím věku, tak klidně asi na ní mohl koukat. Kdyby byl o hodně starší, tak by to bylo divný. Tady ten dotaz je strašně moc známý. Milé Bravo, chtěla bych se poprvé vyspat s mým přítelem. Slyšela jsem, že přitom praskne panenská blána. Neprobudí to rodiče? Tereza 15. Když nad tím přemýšlím, já jsem nikdy nebyl spanou, takže vůbec nevím, jak to zní, když praskne panenská blána. Ale takhle, za všechny táty můžu říct jen to, jo, uslyšej to. Dokud ti není 20, tak si domů kluky nezvi a radši se soustředit na školu. Nemáte za to, tátové. Já budu strašný futr. Ahoj, Bravíčko, jsem 18letá holka, masturbuji. Musím to říct mámě? No to fakt, když je 18, jsi dospělý člověk. Já přemýšlím, ne, já jsem to, proč bych se tím chlubil doma, ty vole. No nikomu jsem to neřekl, že bych to nikdo. Ale přesně si pamatuju, kde to bylo poprvé, ty vole. Milé Bravíčko, je mi 14 a nemám žádná prsa. Bude to tím, že spím na břichu? Jo, holka, já spím taky občas na břichu, a že bych měl malý prsa, to se říct úplně nedá. A to by asi z toho mekáče. Každopádně někde jsem slyšel, že malý prsa můžete mít z toho, že pijete hodně černou kávu. Ale nevím, co je na tom pravdy. Ty vole, a teď si vemte, že jste pracovali opravdu v té redakci Bravíčka a tohle vám chodilo za dotazy. A vole, devadesátky, to nechodilo mailem nebo někam na nějaký sociální sítě. To chodilo poštou. Nějaký to dítě nebo teenager si musel dát práci, napsat to rukou a donést to na poštu. A teď poznejte, co z toho je prdel a co z toho prostě ten teenager myslí vážně a chce fakt pomoct. Každopádně, jestli tě je 14, ještě ti to nezašlo růst, tak já ten neznám úplně hormony holek, ale myslím, že to ještě klidně může přijít. Milé Bravíčko, když jsem se svým klukem a on mi mačká prase, mám vždycky mokré kalhotky. Myslíte, že je to tím, že mám vodu na plicích? What the fuck, ty vole? S kým bydlíš, ty vole, se svým dědou a babičkou, že vůbec někdo dokáže přemýšlet, že by mohl mít vodu na plicích? Ale vemte si, jaká by to byla efektivní pumpa. Bravíčko nebylo jenom v devadesátkách, bylo i v novodobější historii. Každopádně před několika lety ho zrušili. Tady je jeden aktuálnější dotaz. Myslíte si, že mi v obchodě prodají kondomy? Nechci je na sex, ale na blbosti. Na YouTube jsou návody na vzducholodě z kondomu a tak dále. No, tak to myslím, že jsem tomu přispěl taky já. To je snad moje třetí nebo čtvrtý video na YouTube, kdy jsem nafukoval nosem kondomy. A jako první hitlo snad 500 000 views, ani nevím, jestli tam ještě je, jestli ho nesmazali. Co to je za dotaz? Ahoj, tato otázka se týká holek, tak vás holky prosím, máte někdo nějakou techniku či trik, jak zvětšit prsa? Mám je hrozně malá. Mám velikost 70 a někdy i trochu menší a to jsem v prváku. Chtěla bych, aby to vyšlo cenově levně maximálně do 200. Jako, to se něco prodává, co mám zvětší prsa za 200? Nebo obecně to se něco prodává, co mám zvětší prsa kromě silikonu? Já vím, že takový ty kozetice na Instagramu prodávají ty prášky, jo, ale podle mě to je hovadina. Tenhle dotaz se jmenuje stud. Když jsem sama, tak docela často myslím na milování s přítelem, ale když jsem s ním, tak nechci, aby k něčemu došlo. Zatím se mazlíme jenom od pasu nahoru. On by chtěl víc, ale já se bojím jeho přirození. I přes kalhoty se na něj bojím sáhnout. Nedokážu sáhnout na něco, čím se předtím močilo.
A jako ty seš tam v pohodě a močíš něčím jiným nebo co? Holky, za pár let se budeš divit, až něco, co předtím močilo, budeš strkat do pusy. Pokaždé, když jedu v přeplněném trolejbusu, tajně osahávám strojek k označování jízdenek. Mám z toho strašně pěkný pocit. Je to normální? Někde jsem se dočetla, že takové lidi zavírají do blázince. A dráž 14. No, nevím, jestli je to normální, ale v dnešní době už existuje tolik úchylek, že je to asi v cajku. Hlavně chudák holka, protože štípačky na jízdenky podle mě už tak 20 let neexistují. Jo, jsem pamětník, když jsem jezdil na základku, tak jsme si ještě štípali jízdenky. Milé bravo, kdy dostanu první menstruaci, je mi 17 a stále nic. Moje ségra ji měla už ve 14. Trvá to díl, když jsem kluk? Kámo, já myslím, že spíš bys měl dávat pozor při biologii, vole. Bando, to byl jeden z nejlepších dotazů do bravíčka, který jsem našel. Pokud byste náhodou měli doma třeba nějaký skovaný starý bravíčka, budu moc rád, když mi je pošlete, napište mi na můj e-mail, protože tohle se musí předat dalším generacím. No a určitě se do popisku podívejte na moje Hero Hero, protože dneska tam vyšlo úplně nový video, kde dělám tour po celém mým novým pražským studiu. Zatím jsem ukazoval jenom podcastový, tohle je vyloženě moje. Co vám můžu říct, je tam 6 místností, takže to studio je opravdu veliký. Takže kdybyste chtěli vidět, jak vypadá, určitě se podívejte do popisku. Zároveň kromě tohohle z toho, tak tam najdete strašně moc dalších videí, ať už je to Drunk Q&A, poradna strejčka, což je vlastně něco podobného jako tohle to bravíčko, nebo třeba hodnocení holek na OnlyFans. Hodnotili jsme tam a ukazovali OnlyFans třeba uhlířky, která u nás byla kdysi v podcastu, nebo dvou mých faninek, který mě o to poprosili, aby jsme se na to s Liborisem koukli. Teď mi napsala třetí, takže to budeme točit a příští týden to vyjde. Takže jestli jste se ještě nepodívali na moje Hero Hero, opravdu to stojí za to, můžete se tam mrknout, ta cena je víceméně jako jednoho kafe ve Starbucksu. Tak jo, mějte se krásně, tady se určitě můžete podívat na další videjka, třeba na úterní videjko, který jsem úplně dojebal, ty vole, protože mě Fizi poprosil o trest a já to úplně nepochopil, nakonec to ale dopadlo moc dobře. Případně se tady můžete třeba podívat i na 20 faktů o Barbie. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.